Tak mý hodnocení je takový, že samozřejmě my si těchto bodů vážíme. Jsou pro nás strašně důležitý z hlediska vývoje v tabulce. Trošku jsme odřízli to Slovácko. Bylo jasný, že dneska to je takový zápas o 6 bodů o tom, kde kdo se bude pohybovat v tabulce, jestli nás to hodí třeba do boju o záchranu, nebo jestli nás to udrží v těch horních polovinách tabulky. Takže jsme za to nesmírně vděční a bereme to s pokorou k tomu zápasu jako takovému. Já si myslím, že jsme trošku chytli domácí v takové nekomfortní situaci, za prvý potom takovým smolným zápase, k tomu asi nějaká únava, k tomu nějaké změny. Domácí zareagovali trošku na nás tak, že změnili rozestavení, že ho chtěli nám to nějakým způsobem narušit naši hru, tím pádem se to trošku všude dublovalo a zvrhlo se to do takových osobních soubojů. Za mě to úplně pěkný utkání nebylo, zejména v prvním poločase, bylo to takový hodně soubojový, hodně se hráli odražený míče. Nám tam z toho vypadla ta situace breaková vlastně, kdy to vidím jako první klíčový moment, to vlastně to vyloučení domácího golmana a jako ještě klíčovější moment vidím to, že jsme dokázali vlastně střelit branku z té situace, protože úplně jsem z toho nejásal hrát proti 10, proti Slovácku, který má velmi dobrý rychlý protiútoky, tak samozřejmě nás ten gól trošku uklidnil a jako druhý klíčový moment vidím ten gól do poločasu, který bych řekl, že jako stanovil, dal karty do toho druhého poločasu, kde řekl bych, že jsme si to utkání trošku kontrolovali. Mohli jsme přidat i další branky, za stavu 3-0 mám výhrady k tomu, co jsme na hřišti předváděli, kde bych řekl, že se nám rozpadla organizace, tak se to trošku zvrhlo do toho, že si každý chtěl dát gól a po zásluze jsme byli potrestaný za tu nedůslednost s tím gólem. Naštěstí ta reakce týmu byla správná, že jsme ještě dokázali vlastně dát na 4-1 a tím takový ten potenciální závěrečný tlak otupit a pak se to utkání dohrávalo a samozřejmě ta druhá branka mě strašně štve, protože za prvý si myslím, že Roman Valeš tady měl udržet nulu, tím jsme mu zkazili nulu a myslím si, že zbytečně jsme si to utkání znehodnotili těma dvěma obdrženýma brankama. Ale jak říkám, vážím si to utkání a hlavně těch třech bodů a my jdeme dál. Tak, děkuji a teď pokud máte otázky, poprosím na mikrofon. Koštuřík ze Sportu, zeptám se na Romana Květa, hat-trick, za mě vynikající výkon, pochválíte ho? Já bych řekl, že ano, víme, že Roman je produktivní, ale měl bych trošku výhrady k tomu, jak hrál jakoby v poli, řekl bych, že se mu v prvním poločase úplně nedařilo, paradoxně jako v poli, co se týká výstavby hry, měl tam několik zbytečně vyhozených míčů a ztrát. Tam úplně neladila ta spolupráce v útoku, ale nicméně postupem času ten jeho výkon gradoval a samozřejmě, jak dal jednu branku, druhou branku, tak i se chytil herně. Ale myslím si, že třeba v prvním poločase úplně to nebyl on, ale k tomu konci už jsem viděl starého Romana Květa, kterýho bych řekl, z té formy vyhodilo to zbytečné vyloučení v Teplicích a trošku se nám dostal do formy. A my samozřejmě jsme měli takový problém, že ten zápas z Plzní nás stál vlastně, v podstatě se nám rozpadlo to útočný trio, který na sebe bylo hodně zvyklý a hodně jsme na sebe máme vázaný. To znamená, tam byl zraněný Puškáč vlastně ramenem v tom utkání, k tomu vlastně ještě i Hronek to odnes zraněním a ještě v týdnu měli vlastně nějaký potíže, které byly zdravotního rázu, to znamená Nový a Hála, takže celkově jsme to museli předělat a celý týden jsme vlastně vymýšleli novou útočnou dvojici, to znamená Drchal, Prekop a Květ, vlastně tu trojici nahoře a bylo vidět, že se z začátku úplně necítili, jak bychom potřebovali, ale to se taky postupem časem jakoby vylepšilo, ale samozřejmě jakoby Roman slíznul takovou tu třešničku na dortu a smetánu za celý tým, ale oprávněně. Tam, jestli jste čekali Borka v bráně Slovácka? Čekali jsme Frištáka, popravdě. Trošku nás to jako zaskočilo. Ještě jsme dohledávali, vlastně jako ten v přípravě nezazněl, ale jako tu změnu jsem asi očekával. Martina znám, takže jsem jako na 90% byl přesvědčený o tom, že ta změna přijde. Já bych ho nezatracoval, je to mladý kluk, byl z toho nešťastný, mě ho bylo, jako musím říct, líto lidsky, to se prostě stane a až bude chytat dalších 10 let ligu, tak se tomu dlouho usměje, ale ty začátky někdy takovýhle jsou a já věřím, že se z toho oklepe a přeju mu do té kariéry všechno nejlepší a aby ho to tolik nepoznamenalo, je to jenom fotbal na druhou stranu, tak aby se z toho ten kluk jako nehroutil. Určitě nebyl ten, který jim to utkání prohrál. Dobrý den, Fotík, Mladá fronta, dnes trenér. Abych se ptal, vy jste změnil některé hráče, ale mně přišlo mi, že dneska to docela rozhodl Drchal, který vlastně se podepsal pod ty dva góly, dělal strašné problémy pomalým obráncům Slovácka. Tak víme, že v něm máme sílu, my se musíme naučit lepší využívat.
Přece jenom jsme úplně, jak říkám, necítili jsme ho, nejenom, že se necítili ty útočníci, několikrát tam nabíhali do stejných prostor, je potřeba, aby se lepší necítili a chodili nám, kam my potřebujeme, což, jak jsem vzpomínal, ty dva určitě mají lepší, protože samozřejmě jsme díl pohromadě a musí ho necítit ještě ti hráči, co mu nahrávají. Prostě Drchy je tahovej, my to víme, i z toho důvodu chceme využít, ale potřebuje nějaký určitý typ míčů, ale samozřejmě to zrychlení je extrémní a pro každou obranu je to strašně těžké chytat, to víme. Akorát to musíme víc využívat.